Takže čau lidi, vítejte u 8. dílu z Ethereancy, neboli povídky z Etherie. Já jsem ještě zapomněl říct v dílech, že první odkaz v popisku je instalatér na to, neboli stránka na Technic Launcher a když taky na modpack. Takže tak. A dneska začneme Project E. Takže já si tady napíšu Project E. Ani ten kluku neřekne, že tady je, bo. Jo, a tak sestava klasická. Klasická sestava, no. Koho zajímáme? Jo, no. A posled, co jste otočil, ať je, bo. Já jsem čekáčky, tak když co měl, já jsem prostě v něj zakopený tam do zemí. Hele, jo, dobrý. Diamanty máme, ty vole. Je mi to kladívko, kundo. A. Kone. A kde chcete udělat, já nevím, kde udělal vstup, to je jediný. Já jsem dostal time, uděláš si prdě. Tvoj internet. A někde udělal vstup, ty vole. Scan? Nevím. Ale já jdu udělat první věc z toho modu a já jenom chci písek jeden. Tak já jdu zjišťovat, která lenska by bylo. Jeden písek, jednu pec. Co to chtělo? To chtělo, yes, glowstone. Glowstone bloky, rovnou vycraftím. Dobře, udělám to směrem k lesu, ale jebu to. Yes. Tak, a máme první Energy Collector MK1. Udělám to... Teoreticky můžu udělat i MK2. Okej. Okay. Jo, to by šlo. Já přemýšlím jenom jak hluboko jít. To na to bude, hele. Že já rovnou udělám MK2. To jako nejde o to, abych se neprokopal jako zase nahoře, viď? Jo, takhle. Prvá nemám krumpáč. Nějaký krumpáč. Jo, dva železní jsou v té česce, co si craftil, když jsme šli do nedru. To co mi toho řekl hodně, že myslíš, že asi pamatuju, která to byla. Tady ta. Jo, okej. Okay. Tady to co bylo. Po mně chceš moc, ty vedy, jsme to točili kdy. No. Nevím. Měsíc zpátky. Před Vánoce někde, no. To bylo, to ještě díl. Přemýšlím, kdy to bylo. To bylo hodně přetočený. Chceš po nás moc, co jsme si pamatovali, co jsme dělali ten den. Jo, ten se Dark Matter craftí takhle, aha. Tak na to kašlu. Čekaj, já to hodím sem. Já to na výšku 55, bo. Jo. Hudbou delší. Takže. Bum. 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 Tak, teď mi to hezky bude generovat. Tak, a já ještě z Philosopher's Stone potřebuju Transmutation Table, který se mi teď extrémně bude hodit. Tak, já si teď vypálím stone, protože proč ne? Já mám si Transmutation Tablet. Obětuju stack emeraldu, abych měl milion EMC. A des... Ale... Drž hubu, teď můžeme mít nekonečno, nekonečno uhlí. Takže buď rád. Nevíš, jak moc pro první poch to je, tyvo. A pro tebe to je poch čemek hovado. Jak se opravuje... Jak když nekonečný spalovací, vole. Jak se opravuje to kladivo vůbec? Z Manilium. Přes piče. Make it. Ne! Tak, milion... Jak ani vypadá Manilium. To je jedno to. Honzo, proč není uhlí? Ty vole, počkej. To je trošku uhlí. A. Ty vole, díky. Stačí, stačí, klid, klid. Tak milion EMC, tak můžu rozhazovat. Že to kladivo nebude stačit. To už ho teď rozbil? Až ne, ale půkaj v hajzlu. No to je jedno. Dlouho nebude. Jednoduchý. Mhm. Už můžu prodat. Naučím se Dark Matter.
Jo, já ho teď nevytěžím, super. Já se tam tady krumpáč. Jo, jste skvělat, ale nestěžujte se. Ne, dobrý, já jenom že... Že wait, kde mám pickaxe, a pak mi to došlo. Hle. Tohle by bylo taky do... I když počkej. Otázka. A stejně ho budu muset ještě udělat vyšší ose. Jačkej, ono je lepší tohle sto. Tak a teď to chce red meter, ty vole. OK. No na ten ještě mám. Mám posledních milion EMC. Já se rovnou red meter naučím. Bum. Bum a máme první generátor. Bum. Máme první generátor, který mi... otázka. Ukazuje se vám taky plus 20 za sekundu? Kde? Víte, jak je mapa v rohu? No. Tak na druhé straně, na druhém rohu. No. OK, takže to je jenom pro jednoho člověka. OK. Chápu. Šikovnej Honza, chceš pišku tak? Ne. Och, tak. Tak si povypadl, jo. Počkejte, vlastně teď mi došlo. Já když se ho zničím, tak já si ho můžu naučit, ale... Hoši, ten generátor stojí 2 miliony EMC. A generuje jenom... Ani nechtějte vědět, kolik. Nechci to vědět. 20 vole za sekundu. A samozřejmě to nechci vědět. Já bych mohl zkusit MK2, ale on je, ta MK2 je drahej, takže já si nechám nafarmit EMC. Tak jako sorry no, tohle je hold nejlepší verze na mod. Nejhorší nastavení. To možná jo, ale je to nejvíc optimalizovaná verze. Pro mod taky. Tak ukaž. No. Ale máš tady kamaráda. Jsou tady furt. Okej. Kde ho mám? Tady mám aspoň nějaký kamarády. Jasné. Ale víš co, já nemusím mít tady jetpack, víš? Já můžu lítat. Hej, to je pravda. Proč vy si neuděláte třeba Ghasta? Nepotřebujete jetpack. A počkej, Blaze by měl být to samý. No to víš, že jo. Jako ty kolektory můžem taky jako vycraftit a položit je. Ale... Oni jsou lepší ty bonsai, pokud vidíš. Tak ty jsou na generování nejlepší. No právě. Proto já si na pak chci naavkovat těch 10 000 EMC, abych vám každému taky koupil. No, no diamanty, no. Ne, emeraldy. Emeraldy jsou nejlepší. No, to jsou nejjednodušší, já těžím. Já vím. Jako já nevím, jako, jak získat jako víc EMC, než proč tě generátory a nebo prostě něco poprodat z itemů, co máme. Ale právě proto já jsem tam si najebal ty emeraldy, protože... Ještě goldy. Goldy říkáš, jo, to by mohlo jít, možná trochu víc. Kolik stojí třeba stack goldů? 131 000.
Kdybyste mi sehnali hodně goldu, tak jsem schopný vám to udělat. My máme nějaký villager, jako nebo ne? Ne, ne. Tady jsou úplně na hovno. Tady jsou na hovno villagerové. Že jsme začali prodávat 3 prdelistiku. Já vím. Tady by to šlo, ale tady jsou fakt na hovno. Tady jsou na hovno. Tak do jich neruší jinou villagerku. Jo, mám nápad. Tady té verzi bude fungovat gold farma. Ne, nebude. Dejte mi chvilku, jsem se někam podívat, tady jdu se na základ. Michale? Nevím, hele. Já nevím, no. Bude v tady té verzi fungovat ta gold farma? Já si myslím, že by měla, ale nejsem si jistý. No nic, to nevadí. Konečně už to ukončíme. Aspoň ten začátek máme z Project EX. Aspoň ten generátor začínající. No nic, díky vám, že jste se koukali. Zanechte like, odběr. Koukejte se mě nadále a zatím bye bye.